Takže čau lidi a já vám chci jenom oznámit, že mám pro vás balíček z Temu. Ano, je to neuvěřitelné, konečně jsem si něco objednal z Temu. Poprvé moje objednávání, měl jsem z toho fakt jako strašné pocity, ale doufám, že to dorazí tak, jak má. A to, co jsem si objednal, bude v unboxingu, kde si to všechno ukážeme a případně si řekneme, proč jsem to koupil, kolik mě to stalo. Plus minus ten balíček stál tak 3 až 5 stovek, ale to nechte na mě, já to všechno zařídil, ale vy si to můžete unboxingnout se mnou a jestli se vám tam něco bude líbit z toho, tak to naskladním, tak si udělám e-shop a z toho Temu budu objednávat ty věci, které se vám líbí a budu to prodávat na svém e-shopu. Ano, není to žádná kvalita, nic takového, ale nějak bych to zařídil, ale samozřejmě, jestli se vám to bude líbit. Více si řekneme v samotném videu a mělo by to přijít do 5 pracovních dnů. Mějte se zatím a čau.